Čau a zvítám u dalšího videa a dneska se podíváme na chat GPT. Pokud jste nějakým způsobem teď nebrouzdali internetem nebo Twitterem, nebo vám třeba náhodou tyhle ty věci nevyskočily, tak chat GPT je teď z věc, která hodně letí na Twitteru a hodně fascinuje spoustu uživatelů. A já vám dneska chci ukázat, co to přesně je, jaký to má možnosti a co to třeba může dokázat, protože je to zase nějaký posun v umělé inteligenci, který se teďkonc objevil na internetu. Takže se na to společně jdeme podívat. Než abych vám to vysvětloval, nechme samotnou umělou inteligenci, aby vám vysvětlila, co přesně to je a o co se jedná. Takže sem hodím větu, potřebuji body, které mám zmínit ve videu o chat GPT. A necháme to pracovat. A já vám to společně přečtu, jak mi to vyhodí odpověď. Pokud máte na mysli Chat GPT-3, je to jeden z nejvýkonnějších jazykových modelů na trhu. Je schopen generovat přirozené jazykové odpovědi na různé dotazy a úkoly. Je také schopen se učit z kontextu a přizpůsobovat se různým situacím. Díky svému vysokému stupni přirozenosti a flexibilitě je Chat GPT-3 velmi užitečný pro různé aplikace, jako jsou Četovací roboty, virtuální asistenti a další. Tak nám to takhle jednoduše vysvětlil. Zkusíme třeba zjistit, jaké jsou nejzajímavější věci o chat GPT. Jaké jsou nejzajímavější funkce chat GPT? Tak schválně. Jednou z nejzajímavějších funkcí JetGPT je jeho schopnost generovat přirozené jazykové odpovědi na různé dotazy. Ok, takže prakticky tohle už mi napsal a teď už to jenom píše trošičku jinam. Že se umí přizpůsobit různým situacím, dokáže pracovat s různými jazyky a tématy, což z něj činí univerzální nástroj pro různé aplikace. A může nám říct prakticky takhle cokoliv. Jo, můžeme třeba říct, potřebuji semin... seminární práci o... Egipcie Egypt je stát v severovýchodní Africe a jihozápadní západní Azii, který se nachází na břehu Rudého moře. Já ho teď nechám chviličku generovat a uvidíme, co nám to všechno vypíše, protože i takhle by se tenhle ten bod teoreticky dal zneužít. Dneska už byste si nemuseli vy sami psát seminární práci, ale hodíte to do chat GPT, který vám vygeneruje dlouhý text, který potřebujete, nebo nějaký přímo informace, body, který potřebujete. Zkus tady nám to hodilo krátkou věc, ale zkusíme třeba nějaký body o něčem třeba potřebuji, napsal jsem potřebuji nějaké body informací pro video o chat GPT. Tak schválně, co nám to řekne. A už mi to dává body. Chat GPT 3 je jedním z nejvýkonnějších jazykových modelů na trhu, je schopen generovat přirozené jazykové odpovědi na různé dotazy a úkoly, umí se učit z kontextu a přizpůsobovat se různým situacím, je univerzální nástroj pro různé aplikace, jako jsou roboty, virtuální asistenti a další. Má vysoký stupeň přirozenosti a flexibility, je schopen pracovat s různými jazyky a tématy, je výsledkem pokročilých výzkumů v oblasti přírodního jazyka. Takhle mi to hodilo sedm bodů instantně po tom, co jsem napsal nějakou otázku. Zajímavý je i v tom, že to rozumí i nějakýmu slangu. Jo, nemusíte psát spisovnou češtinou, ale můžete napsat něco úplně, co by napsal nějaký tamhle jouda z vesnice, který neumí psát spisovně česky. Tak třeba napíšu, já napíšu něco jako svědí mě koule, co mám jako dělat. Bohužel nemůžu poskytnout žádnou lékařskou radu, protože jsem jen obecný znalostní model a nejsem schopen poskytovat lékařské rady nebo diagnózy. Pokud, pokud se vám svědí koule, je důležité navštívit lékaře, abyste zjistili příčinu a získali odpovídající léčbu. Při svědění koulí byste se měli vyvarovat jakékoliv samoléčení a případně potřeby okamžitě vyhledat lékařskou pomoc. Rozumí to absolutně všemu, jo? Co tam ještě schválně zkusíme? Třeba potřebuji děsivá fakta o lidském těle. Schválně. Můžete žít bez jídla po dobu až 8 týdnů, ale bez vody jen několik dní. Vaše oči jsou neustále v pohybu, dokonce i když spíte. Můžete vydržet bez spánku déle než bez jídla nebo vody. Někteří lidé dokonce vydrželi 11 dní bez spánku. Vaše tělo obsahuje více bakterií než lidských buněk. Můžete se smát až 300krádeni. Každý člověk má jedinečný otisk prstu. Lidské tělo produkuje až 1,5 litru plynu denně. Lidské oko je schopné rozlišit až 10 milionů barev. Lidské tělo obsahuje až 206 kostí. Můžete se během svého života naučit až 60 tisíc slov. Jako co víc k tomu říct? Já nevím, na co se ho všechno zeptat, protože to je. To je jako... Ty se ho chci zeptat na všechno, ale vlastně nevím co k tomu říct. Já schválně zkusím nějakou záludnou otázku. Třeba, co je to old school runescape? Když si bude vědět o hrách třeba. Protože co jsem jako pochopil, tak ono to umí pracovat jenom s, nějakou, s nějakýma informacemi v nějaké časové ose. Takže kdyby třeba dneska se něco stalo, tak si s tím o tom botovi nepo, nepopovídáte, protože on o tom ještě jako neví. Jo? On to má nějak jako manuálně nastavený, s jakýma informacemi může pracovat. Old School RuneScape je počítačová hra série MMORPG, která je určena pro online hraní. Hra byla vytvořena společností Jagex a vydána v roce 2013. Old School RuneScape se odhrá v fiktivním světě Gielinor, ve kterém hráči plní úkoly, získávají zkušenosti a zlepšují své dovednosti. Hráči mohou také bojovat s ostatními hráči nebo s počítačem s řízenými protivníky. Odpovědělo to poměrně správně. Jako byla vydána v roce 2013, ale ne nedalo to už informace, že je třeba uh, že je založená na verzi z roku 2006 třeba, nebo něco, ale to už je takový detail, který asi úplně jako normální člověk nepotřebuje vědět. Samozřejmě můžete se v tom bavit v češtině, v angličtině, v čemkoliv. Co třeba můžem napsat? Ahoj, jak se dnes máš? Schválně, jestli si můžeme jako povídat jenom jako kamarádi. Jestli to funguje jako třeba Karel Bot, nebo co to bylo za, za ten četovací program české, jak ti furt nadával akorát. Protože se od lidí naučil, že mu všichni nadávají. <laughs> Nejhorší. Jsem jen obecný znalostní model a nejsem schopen cítit emoce. Nebo prožívat dny jako lidé. Můj čele poskytovat informace a odpovědi na dotazy, které mi zadáte. Pokud máte nějaké otázky ohledně různých témat, rád se pokusím poskytnout co nejpodrobnější a nejpřesnější odpověď. Takže to úplně není váš kamarád, jo? Hele, zkusíme mu dát třeba něco záludného. Mohla by umělá inteligence žít společně s lidmi? Schválně? Co nám na to řekne? Nebo jestli by se je snažila zničit? Hm? Zatímco některé formy umělé inteligence jsou již schopné vykonávat určité úkoly a plnit úlohy spolu s lidmi, úplné společenské soužití umělé inteligence s lidmi je stále předmětem spekulací a debat. Někteří věci a odborníci na AI se domnívají, že umělá inteligence by mohla být schopna existovat v harmonickém soužití s lidmi, ale jiní se obávají, že by mohla ohrozit lidskou civilizaci nebo dokonce nahradit lidi. Tato otázka je stále předmětem výzkumu a debat. Hmm. To taková neutrální odpověď. Nevyjádřil se přímo k tomu, ale tak ono to je na to, že se zeptáte na otázku na nějakou odpověď, která jako je nějakým způsobem potvrzena. Co třeba můžem, co se stane, když vletím do černé díry? Schválně. Co mi na to řekne? Pokud byste vletěli do černé díry, stalo by se s vámi několik věcí. Nejprve byste procházeli obrovským gravitačním polem, které by vás přitahovalo ke středu černé díry. Čím blíže byste se dostávali k jejímu středu, tím rychleji by se vaše rychlost zvyšovala. Kdybyste pokračovali dál, došlo by k tomu, že by se váš objem zmenšil na nekonečně malou velikost a vaše hmota by se stala hustou a těžkou hmotou. Poté byste se stali součástí černé díry a nikdy byste se už nevrátili zpět. To je docela temný. Hele, schválně, schválně zajímá, potřebují body informací o dark webu pro video. Schválně. Co mi to řekne o dark To mě docela zajímá, upřímně. Jestli to něco zjistí teda. Ale je hrozně cool, že se s ním můžete povídat v češtině a že to není limitovaný na angličky nebo jako spoustu těchto četovacích botů. Že tady na ten můžete napsat v jakýmkoliv jazyce něco a on vám odpoví. A už to máme. Dark web je skrytá část internetu, která je dostupná pouze pomocí speciálních nástrojů a prohlížičů, jako je Tor. Obsahuje mnoho stránek Network Error. Kamo, <laughs> ok, Je to přetížený. Lidi to používají, je to přetížený, tohle se vám bude dít docela často, jestli to budete zkoušet. Hele, Dark web je část internetu, která není dostupná pomocí běžných webových proližičů a vyžaduje speciální nástroje a techniky pro přístup. Obsahuje stránky a služby, které nejsou indexovány vyhledávači a jsou skryté před veřejností. Je považován za ilegální a nelegální aktivity jako je prodej zbraní a drog, kybernetické útoky a další. Používá se také pro anonymní komunikaci a pro obchodování s informacemi. Existují i legitimní aplikace Darkwebu, jako je zjištění soukromí a ochrana před útoky na síť. Přístup na Darkweb je obtížný a vyžaduje znalosti a zkušenosti, protože je plný nebezpečí a pastí. Existuje pouze malá část Darkwebu, která je veřejně dostupná. Zbytek je skrytý a těžko přístupný. Hm? Tak jsme se dozvěděli takovýhle info. Schválně zkusíme, co jsou to backrooms? Jestli to ví i o těchto krípy pastách? Schválně. To mě docela zajímá, upřímně, jestli to má přístup i k těmhle informacím. Protože ono to nemá přístup na úplný internet. Kdybyste se zeptali, kdo je to Rod Weldon, tak týpek vůbec neví, ale můžu vám to ukázat. No ono to ví. Backrooms jsou fiktivní virtuální místnosti, které se objevují v různých dětských krípy past příbězích. Příběhy o Backroom se obvykle zaměřují na hráče počítačových her, kteří se dostanou do neexistující místnosti, které se nacházejí za hranicemi hry. Tyto místnosti jsou popsány jako zastrašující a děsivé, plné neznámých a děsivých postav. Ve skutečnosti neexistují žádné skutečné Backrooms a jsou považovány za fikci. Je to tak? schválně. Kdo je to Rod Welden? Tady podle mě nebude vědět. Vůbec neví. Bohužel nemám žádné informace o osobě jménem Rod Weldon. Nejsem schopen procházet web nebo další zdroje informací, takže nemůžu poskytnout žádné informace o této osobě. Pokud hledáte informace o konkrétní osobě nebo tématu, můžete se obrátit na jiné zdroje informací, jako jsou encyklopedie nebo vyhledávače, které mohou poskytnout podrobnější informace. Což je úplně v pohodě odpověď. Prostě neví o nějakých lidech, kdo jsou. Jo? Hle, mě zajímá, co mi to řekne třeba o Kazňově, což je město, kde jsem se já narodil, moje rodné město, tak schválně potřebuji zajímavé informace o městu Kazňov. Samozřejmě vy to můžete i trošičku jako učit, že kliknete na like, dislike, když se vám to nelíbilo nebo tak. Bohužel jsem obecný znalostní model nemám přístup k žádným aktuálním informacím o městě Kazňov. Jsem schopen poskytovat informace pouze na základě svých znalostí a dat, které, s jsem byl trénovat. Takže neví, Neví, co je to kazňov. Jo? Doporučuji vyhledat další zdroje informací, jako jsou webové stránky města nebo turistické informační centrum. Ale je hustý, že tě to odkáže fakt přímo na webové stránky města nebo nějaký informační turistický centrum. Že tě to umí odkázat, kde najdeš tu informaci, kterou chceš. Že ti to neřekne jenom, bohužel neumím, vyhledej si to na Google. Ale řekne ti to přímo i bot, nebo jako místo, kde si to máš najít, kde to bude nejlepší najít. Já přemýšlím takovou záludnou otázku, co, co by třeba nemusel, nebo jako něco takového víc, víc in takový, bych zkusil, ale přemýšlím co. Hele, schválně, jak začít streamovat na Twitch, nebo zkusíme spíš vysílat, nebo ne, zkusíme streamovat, streamovat na Twitch, jestli ti to dokáže poradit i v tomhle. Chcete-li začít streamovat na Twitch, budete potřebovat následující. Účet na Twitch. Chcete-li začít streamovat, musíte se nejprve zaregistrovat na Twitch a vytvořit účet. Streamovací software. Budete potřebovat streamovací software, jako je OBS nebo XSplit, abyste mohli streamovat obsah z vašeho počítače. Vysokorychlostní internet. Streamování vyžaduje stabilní a rychlý internet, abyste mohli streamovat kvalitní obsah bez přerušení nebo spoždění. Zvukové a video zařízení. Budete také potřebovat zvukové a video zařízení, jako jsou mikrofon, webkamera a další, abyste mohli streamovat audio a video. Když budete mít všechny tyto věci, můžete se připojit k Twitch a začít streamovat. Můžete streamovat herní zábě. Co, <laughs> kde je zbytek, brášku? Kde je zbytek? Si prostě týpek usnul. Takhle odpad u toho kompu, když to psal. <laughs> Stále se mi odpojuje internet, když koukám na Twitch. Co mám dělat? To je problém, který teď zřešil. Řeším. Tak schválně si mi může pomoct. Pokud vám internet stále odpoje, když koukáte na Twitch, může to být způsobeno několika faktory. Zde jsou některé možné příčiny a řešení. Nízká rychlost. Ne, mám gigabit. To ne. Takže tímhle to není. Dobře, co dál? Omezení datového přenosu. Pokud máte omezený datový přenos, může být váš internet odpojen, když se přiblížíte k limitu. To taky nemám. To taky nemám. Tak co ještě další bod, jakým by to mohlo být? Jo, to je všechno. Ne, nebo ono se to možná vyplo, protože je to přetížený ten server, takže mi to neodpovědělo celý. Ale možná vám to dokáže pomoct i s nějakýma takovýhlema věcma. Jako, to není úplně špatný. Co třeba, co třeba za problémy se dějou tak jako běžným uživatelům počítače? Co se třeba může dít třeba na mobilu? Jo, tále mi na iOS padá Instagram. Co mám dělat? Předpokládám, že to řekne restart iPhoneu, smazání a nainstalování aplikace a to je jediné, co mi jako napadá. A nebo reinstalno iOS. Jako tovární nastavení zase. To je jediný, co mi tak napadá, že by mohl odpovědět na tuhle otázku. Pokud vám na iOS padá Instagram, může to být způsobeno několika faktory. Zde jsou některé možné řešení. Zkontrolujte, zda je vaše aplikace Instagram aktuální. Pokud je stará verze, může to způsobovat problémy se stabilitou a může vést k padání aplikace. Přejděte na App Store a zkontrolujte, zda je k dispozici aktualizace a stáhněte si. Vyčištěte mezipaměť, ano, to jsem taky čekal, a uvolněte prostor. Přebytečná mezipaměť a nedostatek volného místa na zařízení mohou způsobit, že aplikace padají. Otevřete nastavení a děte obecné. Úložiště a iCloud. Zde můžete vyčistit mezipaměť a uvolnit prostor na vašem zařízení restartujte své zařízení, to jsem říkal, to bych tak jako čekal, že to řekne. Někdy stačí restartovat zařízení, abyste vyřešili problémy se stabilitou aplikací. Super, Z zase to vyplokuli kvůli tomu, že to je přetížený, ale jako dokázalo to odpovědět a říct mi nějaký věci, kterými bych to mohl fixnout. Takže tohle je skvělý. Vy nemusíte ani použít Google, abyste se proklikávali několika článkama, kde vám můžou pomoct a většinou jsou to články od nějaký aplikace, která vám stejně řekne, stahněte si můj aplikaci, tam vám pomůže ze vším, kámo. Což vůbec tak není. Jo? Ale tady prostě napíšete bráško, padáme Instagram. Co mám jako dělat? A on ti poradí. Je to insane. Je to, je to, masakr, ale podle mě už se to teď zneužívá na to, že si lidi přes tohle dělají práci do školy a tak dále, což jako prostě je nevyhnutelný. Jo? Jsem zvědavý, jak se tady na to školský systém připraví, protože tohle nemůžou ohlídat. Tohle nejde ohlídat. Třeba. Jo? Třeba školský systém. Může to být i v práci nebo něco takového. Prostě Hele, schválně zkusíme, jak by se tohle dalo využít na nějakou práci. Takže třeba dělám reklamní kampaň na Instagram. Na, na co se mám především zaměřit. A tohle bude poslední, na co se zeptáme. Jo, představte si, jste v práci, děláte marketing a máte za úkol udělat reklamní kampaň na Instagram. A nevíte, na co se nejdřív zaměřit. Tak schválně, jestli nám chat GPT pomůže, na co se máme jako urgentně zaměřit, co by měly být ty první pointy, který máš dělat, když potřebuješ udělat reklamu na Instagram. Pokud děláte reklamní kampaň na Instagram, měli byste se zaměřit na několik důležitých faktorů. Cílová skupina. Nejdůležitějším faktorem při tvorbě reklamní kampaně je definovat vaši cílovou skupinu. Pokud neznáte své publikum, nebudete moci vytvářet relevantní a efektivní reklamy. Zjistěte, kdo je vaším cílovým publikem a soustřeďte se na jeho potřeby a zájmy cíl kampaně. Měli byste si stanovit cíl vaší kampaně a zaměřit se na to, aby, abyste dosáhli co nejlepšího výsledku. Cíl může být například zvýšení prodeje, zvýšení povědomí o značce nebo získání nových sledujících na Instagramu. Typ reklamy. Instagram nabízí různé typy reklam, jako jsou fotografie, videa, kerausely a další. Zvažte, jaký typ reklamy bude nejefektivnější pro vaši cílovou skupinu a vaše cíle a zvolte ten správný formát reklamy budget a cílení budget. Jo, ono se to no, zase netvorkalo. Ale jako dokázalo nám to pomoct. Takže kdybyste si ani nevěděli tady s tím, kde začít, tak tady vám chat GP, to je insane. Je to masakr. Napište mi do komentářů, co vy si o tomhle myslíte, protože já si myslím, že tohle se bude ještě víc dokonalovat. Dá se to nějakým způsobem zaintegrovat do vašího denní báze s tím, jak vy pracujete, protože už je to docela daleko a dokáže to mluvit na vás i v češtině o čemkoliv chcete. Je to masakr, je to fakt hustý. Takže takhle jsem vám chtěl ukázat chat GPT, je to kompletně zdarma, dole v popisu najdete odkaz, kde se můžete registrovat a vyzkoušet si touhle bota a pokud budete mít nějaký zajímavý odpovědi, který vám řek, můžete se s nima podělit na mém Discordu, kde je růmka umělá inteligence. Jo, tam je místnost, kam můžete dávat buď tyhle ty texty, nebo jestli si vygenerujete nějaký obrázek přes Midjourney a tak Takže mám tam přímo na to místnost, kam můžete sdílet vaše nějaký zajímavý věci, které jste pomocí umělé inteligence vytvořili, našli nebo vám nějakým způsobem odpověděla. Takže discord.gg lomeno Rodvelden, připojte se a najdete tam všechno, co potřebujete. Díky, že jste tohle dokoukali až sem. Do komentářů taky napište, co si o tomhle myslíte a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Nezapomeňte čeknout G2A, kde si koupíte velmi levné věci za velmi levné peníze a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čego?